Významným zkvalitněním služeb provozovatele letecké záchranné služby společnosti Alpha Helicopter je využití brýlí pro noční vidění. Toto zařízení zvyšuje bezpečnost nočních letů a zároveň umožňuje přistání do neznámého terénu v noci. Pro nás využití brýlí pro noční vidění znamená výrazné zvýšení kvality přednemocniční péče. Dosud jsme byli schopni těm pacientům pomoct jenom částečně tím, že jsme byli schopni transportovat z nemocnice nižšího typu do specializovaných center. Tím pádem ten benefit z rychlosti vrtulníku v podstatě výrazně klesal. Použití brýlí s nočním viděním, to znamená realizace primárních zásahů do terénu i v noci, může významně urychlit transport pacienta k definitivnímu ošetření. Toto jsou brýle pro noční vidění. Třetí generace, tyhle ty konkrétně jsou v odstínech šedé, to znamená zobrazují monochromatický pohled v odstínech šedé. Teď si názorně ukážeme nasazování brýlí do držáku. V této poloze je to takzvaná pohotovostní poloha. Je to poloha, ve které jsou brýle, pokud je pilot nebo záchranář nepoužívá a dívá se ven bez jejich pomocí. Po sklopení je to poloha, která umožňuje pohled záchranářovi i pilotovi ven z vrtulníku. Ačkoliv používání brýlí nočního vidění výrazně zvyšuje bezpečnost a pojetí o prostoru kolem, není to létání totožné s létáním ve dne. Tudíž musíme tomu přizpůsobit přípravu na ten let i další procedury, které jsou nutné absolvovat před samotným přistáním do terénu. Před začátkem letu se snažíme co nejdůkladněji se seznámit s možným místem na přistání a po dosažení tohoto místa za letu si to místo musíme pořádně prohlédnout, aby jsme nabyli přesvědčení, že víme o všech možných překážkách, že plocha je volná a vhodná pro přistání. Plocha vhodná pro přistání do terénu v noci má zhruba dvojnásobné rozměry jako plocha pro přistání ve dne. Používání brýlí pro noční vidění klade vysoké nároky na techniku a provoz, stejně jako na komplexní výcvik a spolupráci členů posádek HEMS. Při tvorbě výcviku jsme vycházeli ze zkušeností zahraničních provozovatelů, kteří s tímto zařízením létají už mnoho let. Vytvořili jsme postupy, pravidelný výcvik jednak pilotů, jednak i záchranářů, který by měl sloužit k udržování naší a rozšiřování znalostí lidí v této oblasti. Taky si hrajeme o tom, aby jsme dokázali spolu komunikovat, aby jsme dokázali pracovat v týmu, aby jsme věděli, kde jsou naše limity trošku teoreticky a samozřejmě je to výborný základ pro praxi potom. Není to jenom o tom lítání v noci, ale samozřejmě to pomáhá i při denním lítání a mělo by to zvýšit výkonnost toho týmu a hlavně tu bezpečnost. V společnosti Alpha Helicopter máme zavedený safety management systém. Jehož jednou z hlavních součástí je i systém jak dobrovolného, tak povinného hlášení událostí, různých námětů, připomínek, doporučení, i co se týká létání s brýlemi nočního vidění. Nejvyšší prioritou každého zásahu je bezpečnost. Nejvyšším cílem je záchrana lidského života.